Ahoj, pět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris z nového DLC Aquatic Species. A já jsem myslel, že tohle video dělat nebudu, i na streamu jsem tak nějak říkal, že ho teďka na tom sobotním, co byl, streamu jsem říkal, že dělat tohle video úplně nebudu asi, že to je zbytečný, ale nakonec jsem si říkal, že to asi by bylo vhodné vzhledem k situaci. Vzhledem k situaci, že jsme vyhlazováni v podstatě. A ta situace není dobrá, ta situace je ve skutečnosti velmi špatná. Ta situace je taková, že na streamu se rozpoutala válka, kterou vyhlásila Mitronská republika Farínské říši. A my jakožto obranní spojenci Farínské říše jsme do ní byli zataženi, do této války. Problémem je, že ač Faríni jsou velmi silní, mají velmi silné flotily, 14 tisíc, 6 tisíc, tady 13 tisíc dohromady, tady mají taky něco malá, tady je velká flotila, tyjo, 7 tisíc. Jo, tak jediný vlastně přímý kontakt s Mitronskou republikou je tady na tomhle tom, na této soustavě. A tady se v podstatě nic neděje. A veškerá tíha bojů spočívá na mě, protože Mitroňani mají L-bránu. Probudil se už předtím L-cluster a oni tu L-bránu využili k tomu, aby vtrhli sem do naší soustavy, kde my máme L-bránu a zautočili na nás. Naše obranné síly v této soustavě rozdrtili a chrlí sem flotily jednu za druhou. Takže to je strašně super záležitost. A my čelíme vyhlazování. Už dobili naši jednu planetu, Stormwall 2, ta byla dobita. Okupační síly tu jsou. A aktuálně dobývají Vegmor. Tady bombardují. Mají tady 9000 flotilů, což já bych teoreticky ještě možná dokázal porazit. Tady mám 4400, tady mám 4700, ale jsou tak jako rozpojený, že nemůžu. Máme draka. Drak je, prosím pěkně, tenhle Origin. Co jsem se dozvěděl teda potom až následně, je vlastně, že ho můžete ovládat. Když budete psionici, což já jsem shodou okolností, já jsem to nevěděl, že to musíte být, tak jsem jel psioniky. Začal jsem, protože jsem mi dlouho nebyl a nic ostatního mi tam tak jako nějak se nelíbilo. Takže jsem chtěl tohle. To problém je, že abyste ho mohli plně ovládat, nebo respektive abyste dokončili tu příběhovou linku s tím drakem a mohli ho ovládat, tak potřebujete ještě jeden perk a to je to Transcendence, Ascendence, kde to je? Transcendence, tady. No a abychom mohli mít perk, tak musíme dokončit jednu z tradic a já nemám žádnou tradici, která by byla blízko dokončení. Tady mi chybí 3, tady mi chybí 3, tady mi chybí 4, jo. Takže jsme v loji. Drak nás nezachrání, drak by nás zachránil, ten by přijel všechny ty flotily okamžitě. To, kdybych viděl ty bláho, tak jsem do toho šel hned. No, takže jediné, co nám zbývá teď s našimi omezenými zdroji, je budovat bitevní lodě, které jsme nově teďka začali produkovat. Ale ty asi nestihneme postavit. Nevím, uvidíme. A zatím to rozjedeme a snad se nám podaří něco s tím udělat. Tady je velký problém v tom, že my vlastně mi chybí i ty. Mně chybí i energy. Ach jo, tady ta planeta by teoreticky mohla být bezpečí. Takhle to tam dejte. Mně chybí, i když to by zase sebere energy kredity. Mně chybí... mně chybí jídlo, protože jsme udělali skvělou věc. To byla kravina, to jsem neměl dělat. Přidali nový Civic jsme a to, že metalurgisti budou zaměnit za techniky, catalytic technicians a že alloys ke své tvorbě nebudou potřebovat minerály, ale jídlo. Což byla naprostá blbost, protože z plus 50 jídla jsme se dostali na minus 240 jídla. To jsme teďka už vykompenzovali asi 100 jídla.
a furt jsme v mínusu a už jsem musel nakupovat asi 5 nebo 10 tisíc jídla. A jo, takže to je super, no teď jsme i v mínus energy kredity, takže samá dobrá věc, tady koukám, taky bombardujou. Ano, to je tahle série soustav, takže my budeme muset se nějak ubránit, já budu muset sledovat tady tuhle flotilu, kam pojede, protože já teoreticky, jo tady prostě vy nemůžete požádat o pomoc, můžeme požádat nějak o pomoc, to tady nejde prostě, vy tady nemůžete naznačit jako spojenci, zaútoč sem, pomož mi s obranou tady, jo, to tady nic takového není, to tady chybí strašně. Ten válečný systém ve Stellaris se potřeba přepracovat jako docela značně. To, jak funguje diplomacie válečná, to, jak funguje spojenectví, to, jak funguje... Já nemůžu ani ukončit tuhle válku teďka aktuálně, dokud jeden z nich to neukončí. A teď samozřejmě to může být v neprospěch můj, tak já mám smůlu. To znamená, aktuálně, pokud člověk hraje Stellaris, tak možná zruším radši. Pokud teďka člověk hraje Stellaris, tak je výhodnější absolutně nebrat nebrat defenzní pakty, že jo, to je prostě, to je k ničemu, defenzní pakt. My jsme teda, máme latentní Psionic, což nám přidává výzkum a energy kredity, co by nám mohlo pomoct asi, uvidíme. Jo, a ještě jsem přidal tohle z toho vlastně, Agrarian, plus 15 jídlo, to by nám mohlo pomoct, to nám asi pomohlo už, nebo nevím, možná ještě měsíc bude. Tak to bude, 40, ok, dobrý. No, takže tahle flotila mě tady děsí, tady mám 4400, čekáme na vystavení prvních bitevních lodí, tady čekáme na vystavení prvních bitevních lodí a mezi tím Farínská říše dělá naprostý a úplný prd. Tady mám 7500, to by se mohlo ubránit týhle flotile, ale nejsem si jistý, teď oni půjdou sem i, takže to je taky špatný. Já co můžu je třeba zkusit zaútočit semhle. Co jsme tady postavili? Ganvius nám ještě vyhlásil rivalitu, to je super. Můžeme claimovat? Nemůžeme asi claimovat, naklejmovat naše soustavy. Nemůžeme naklejmovat, tak abychom si jako překlejmovali, protože oni teďka aktuálně mi naklejmovali raz, dva, tři soustavy, možná čtyři dokonce, nevím. A teoreticky můžu aspoň naklejmovat, já mám počkej, vlastně ještě Ježišmarja, edikty, dej to sem. Kolik máme plynů? Krystaly, plyny, mouty, krystaly, focusing krystal, energy weapon, dej to tam. Senzory, jasně, ať máme aspoň nějaký. A shield, boosty, kolik máme plynů? To nám se, že téměř všechny plyny, ale to nevadí. Takže dáme takhle. To jsem chtěl. Dobrá, máme, nemáme první bitevní loď. Ale zajedeme sem, urážka od... počkej, co to je? Seban Galactic Empire? To jsou tihle. Ty se jmenují Seban? Ty se jmenovali jinak, ne? Nebo ne? Asi jo. Tak já si můžu jako naklejmovat, ale já nevím, jestli je to nevyprovokuje, třeba můžeme naklejmovat takhle zatím nějaký soustavy tady, třeba tohle z to. Já mám spoustu influence. Jo, vidíte, já můžu ještě vyhlásit edikt, počkejte, edikt dáme. Můžeme zrušit tenhle ten edikt a můžeme dát fortify border. Ne, Fleet Supremacy, Diplomatic Weight, Ship Upkeep, Ship Starting Experience, Ship Build Speed, to by šlo. Není tady nějaká... Zruš. Fleet Supremacy dej. Dobrá. Tak já chci zkusit, uvidíme, zautočíme na tohle sto. To je riskantní krok, jestli tahle flotila se pohne. Já chci zničit tu stanici tam a třeba je odlákat, aby přestali bombardovat tu stanici. Jo, až to zničíte, tak se zase vraťte zpátky. Ano, to je odlákalo, teď to musí být ale dostatečně rychle. A oni tady jsou ještě tyhle, dělejte, na ty kašlete. Ty vole, oni tam zrovna museli přijet výsadky. Ne, dělej. Ty vole.
Ne, oni se vracejí zpátky. Dobrý, oni se vracejí zpátky. Ale tahle ta flotila mě tady trošku vadí. Ježišmarja, to víte, že jsem přijel moje noční hrůza. Noční můra. To jsem říkal, že to mi bude vadit, když mi zautočí na tohle. No jasně no, 10 000 flotila prostě tady federační, ty vole, OK. Ne, tohle je, já jsem to chtěl video udělat, abyste viděli, co se děje, protože tohle bude v podstatě nejspíš s největší pravděpodobností poslední video z téhle série. A započneme nejspíš novou sérii zase, protože tady jako tohle, to se nedá, že jo, tohle to je jasný. Třebujeme energy kredity, musíme kompenzovat ten výkyv energetický. Tři planety už mi bombardujou. Jako jedou docela agresivně, takhle jako agresivně si nepamatuju nikdy umělou inteligenci, ale dobře no. Tady bude za chvilku bitevní loď, tady jedna teda už byla dokončena. Nebyla ještě, ok, tady bude taky dokončena, tak ji tam rovnou zadáme, znova další. Dva jedna, dobrý. Takže máme 6 500, to bychom teoreticky mohli porazit, ale... Jo, skvělý. Soranští nekromágové. No a... Farínská říše dělá naprostý prd, jo. Takže tohle je neskutečný nedostatek... ty umělý inteligence, nebo toho, těch možností vůbec, co máte, jako spojenec nějaký říše tady, kterou ovládá umělá inteligence, prostě nemáte šanci nic dělat s nima. Nějak koordinovat cokoliv, ani v rámci federace, ani v rámci galaktické komunity, nic prostě, to je špatný, tohle musí být, to musí změnit, já doufám, že tak... Že přijde nějaký velký patch, který to změní, no. Teď já nevím, jestli tam mám jet, protože tam může být ta velká flotila, zůstaneme tady asi. Já nevím, tyhle. 6 500, já můžu spojit tyhle dvě flotily, opravte to asi v rychlosti. Tady mám 6 500, to je 13, můžeme zkusit zničit tuhle jejich velkou flotilu, ale to je jedna z mnoha prostě, že jo. Můžeme tam zautočit zároveň. Tím ale otevřu tuhle S-Mike planetu, že jo. To je prostě katastrofa tohle. Tahle, co tady dělají? Stále plujou. Tady dáme tebe sem. Ty musíš... Ambasáda, Sorani, skvělý. Diplomaticky my nemáme co, že jo, jako nikdo s náma... Hele, jo, Farín, prostě boom, diplomacie, boom. Nemůžete nic prostě, nemůžete jako s tím nějak jako zautočte, to vypadá ústěte, zautočte zde, zautočte tam, prostě pomožte nám tady, pomožte nám tamhle, nic nedělají. Seděj, lítaj sem tam, s těma svýma velkýma flotilama. To je frustrující, strašně, to je strašně frustrující na téhle hře. To je opravdu jedna z věcí, která mě jako dost štve. Asi je to znát i, no. Na Vyprájem tam už je okupovaný. Ano, to už je okupovaný. Zemřel admirál, ježišmarja, teď mi zemřel admirál, těsně před bojem. A to je jiný, ok, dobrý. A který? Já nevím, dobře. Musíme to skoordinovat, aby ty jednotky tam dorazily zároveň. Tak, vy vyrazíte a vy... druhá loď. Tak, zapauzovat. Tak, poslat. Možná pozdě, to bylo pozdě, doprčí, to bylo pozdě. Fuck, to bylo hodně pozdě. Dělej. To bylo strašně pozdě, no.
A strašně jako, no, bylo to pozdě, ale dobrá, zdrhli. Štíty, já jsem z nějakého důvodu mohl přeskočit, jo, protože jsem je tady salvagenul někde, štíty čtyřko, já měl dvojkový štíty, pak jsem někde náhodou našel čtyřkový štíty a trojkový vlastně teď teprve můžu zkoumat, no. Ať se toho zbavím, boha, jo. Tak, pojďme takhle. No teď já nevím, jestli to radši dát dohromady všechno, abych měl jednu flotilu. Asi jo, asi to dáme všechno dohromady. Vleze se to dohromady? To se nevleze dohromady. Kdo je lepší? Ty jsi Psionik, ty jsi lepší, Hannibal je lepší, sorry já. Dostane všechny křižníky. A co ti zbývá ještě? 14, takže to je 7 destroyerů. 14, takže 6 destroyerů tam dáme. Protože... Co nemůžu. Jo, tam je asi vůdce. Protože tam dáme bitevní loď. Nemůžu další. Ok, nevadí. Tak jo, to necháme takhle. To znamená, tahle ta flotila půjde zpátky. A já se svou flotilou půjde zpátky. My nemáme Alois žádný. Talic, co to je? 4000. Musíme dobít. Musíme opravit. Dobrá, no já to nechám asi takhle, to nechám jako kratší video, protože to budeme řešit všechno pak na... na streamu, to budeme dokončovat, případně, že jo, případně začínat novou sérii, uvidíme. Guardian Angels a uvidíme, jak se to vyvrbí. Snad, jako uvidíme, no, jestli přežijeme nebo ne, jako nedávám tomu velký šance, nejspíš přijdeme o hodně toho, hodně území. Bitevní loď, jednu, jsme přišli o bitevní loď, dva křižníky, dva to, on přišel jenom o 4 korvety, 2 destroyery, jaj. To je špatný, no. Máme nějaký informace o té špionáži? Já potřebuji tohle z toho. Low on colonies. Jak teďka při té nový stupidní špionáži, to je fakt mechanika úplně k ničemu, kterou přidali. Jak zjistím vybavení nepřátelských lodí? Protože tady je, co se flotily týče, tak tady mi to najde casus belli, relativní sílu flotily, umístění základen a umístění vojenských flotil. To je všechno. Já nevím, že jo, když třeba kliknu takhle na nepřátelskou flotilu, tak dřív šlo kliknout na detaily a viděli jste, co měli za zbraňový systémy. Teď nevíte. To je špatný. To já bych potřeboval vidět teďka. No nic. Takže další bitevní lodi děláme. Já potřebuji samozřejmě spoustu alloys, ale ten nemáme. To je špatný, takže nevím, co s tím budeme dělat. Pravděpodobně tady nejsou populace. Tady můžeme založit alloy foundry, teda ještě jednu, ale jako jinak nemám největší tušení, jak se z tohohle vyhrabat. No, uvidíme na streamu. Zůstalo nám pár soustav. Tak snad něco z toho udržíme a dobijeme třeba zpátky. Hele, z tohohle videa to bude všechno, říkám krátký video, hlavní pokračování bude na streamu, případně i začátek nové série. Jen mi přišlo fair, prostě případně jako tohle je konec, jo? Pokud nevyjde další video z téhle série, Storm Riderů, tak je konec. Tak je konec téhle série. Chci jen tak jako asi jak to uzavřít na závěr říct. Vlastně přibyly nové věci, máme tady tohle, tenhle Civic, Anglers, co je docela dobrý, přidává to jídlo, trade value a spotřební zboží.
což je docela fajn. Nový Originy 2, ten drak, ten je dobrý, jen musíte vědět teda, jak na to. A když víte, jak na to, tak je to sakra dobrý, protože bych rozjel okamžitě tohle a dal si, potřebujete být psionici, dát si perk Mind Over Matter. Jako asi tenhle postup je dobrý, jen rychleji více zaměřit na Unity. Nebo takhle, já kdybych tady nedával věci do některých jiných tradicí, možná některý, jako já jsem potřeboval ty tradice. Tohle jsem třeba, jako tohle jsem taky potřeboval, kvůli habitatům. No, tohle jsem potřeboval, co se dá dělat. Tohle jsem chtěl zkusit, jestli by šla odemknout federace, nejde. Oni nechtějí federaci. To jsem chtěl zkusit, ale oni... My musíme být tu, my musíme mít mír, ty vole. Ne, to je špatný, okej. Okay. To prostě, jakmile jste ve válce, tak polovinu diplomacie dělat nemůžete. Takže jet co nejrychleji, asi Technological Transcendence je ideální, 110% výzkum, to je jasný. Hydrocentric, nový perk, super perk, protože můžete jakoby zvětšovat ty planety. Jo? Máte oceánský světy a pokud máte někde, jsme zjistili, my jsme to vyzkoušeli, pokud máte někde kde to bylo? Tady to bylo. Pokud máte někde ice asteroidy, Ice Asteroid, tak tam můžete postavit Starbase a na tý postavit Ice Mining Station a potom na planetách, já to teďka nebudu mít asi dostupný, mám to furt dostupný, zajímavý, na planetách máte Decision, rozhodnutí, Expand Planetary Seed, rozšířit planetární moře, což zvedne velikost planety o 1. A vlastně vám to asi, já nevím, co to všechno znamená, že to zvedne planetu o 1. Možná building slot, možná district, nevím, uvidíme. Každopádně to stojí 1000 energy creditů, 50 influence a trvá to docela dlouho. Navíc můžete terraformovat planety na oceánský světy docela snadno a rychle, to je taky jako super věc. Jo, takže to se hodí. No a pak je Mind Over Matter a okamžitě Transcendence a to vám pomůže jakoby rozjet další ten příběh s tím drakem, který to je vlastně Leviathan, velká síla. Já bych s tím projel tady všechny ty jejich flotily a bylo by po nich, neměli šanci. No, škoda, no, škoda. To by nás zachránilo, ale hold, co se dá dělat. Sledujte videa, to všechno, já vám děkuji za pozornost. Když tak přijďte na stream, koukněte na stream, uvidíte, zdali série bude pokračovat nebo ne. Každopádně pokud video nevyjde, tak série pokračovat nebude a bude, začne nová série, takže hold. Věc se má takhle a jo, to je všechno. Aquatic Species s závěrem asi docela dobrý DLCčko, jako není špatný, je to Species DLCčko, je to menší, není to potřebný, není to nutný úplně jako, abyste ho měli, jo, pokud nemáte nahrány asi stovky hodin, nebo pokud vyloženě se vám ty rasy, nebo ty schopnosti, nebo ty vlastnosti nelíbí, jo. Já dlouhodobě říkám, že prostě Species DLCčka jsou relativně k ničemu. A že to je jenom pro lidi, kteří jsou fakt jako hodně do Stellaris a chtějí to hrát a mají to rádi a potřebují všechno a tak dále, že jo, takže litoidi, plantoidi, humanoidi, nekroidi a teďka aquatic species. Teď si tak říkám, humanoid, plantoid, nekroid, litoid a teď je aquatic. To mělo být aquatoid. Asi ne, no to je jedno. Hele, z tohohle videa všechno, moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, uvidíme se na streamu a nebo zase někdy příště. Tak čau.